Rokokový zámek Stekník. Na prohlídku nás zve paní kastelánka Jana Zajíčková. Dobrý den, vítám vás u nás na zámku. Pojďte se podívat se mnou do expozice. První prostor, který navštívíme, je Sala Terena. Její název pochází z italštiny a znamená přízemní nebo také zahradní sál. Sala Terena propojovala zámek se zahradou. Byla většinou vyzdobena jako jeskyně a u nás je zdobena rostlinnými motivy. Dále ve výzdobě jsou také zapojena antická božstva. Vidíme zde boha války Marse a Venuši s Amorkem. Na stropě je malované štukové zrcadlo s vyobrazením boha Apolóna s 9 můzami. Velice zajímavé jsou také iluzivní okna. V tom pravém vidíme nedaleký znělcový vrch Bořeň a na levé straně potom vidíme pás Krušných hor. Chodba sloužila jako obrazová galerie. Jsou zde originály z 18. století. Hlavní sál má freskovou výmalbu z druhé poloviny 18. století. Restaurátorům se v roce 2019 podařilo nalézt i signaturu autora malby. Byl jím Krištof Sekl. Krištof Sekl byl známý ve své době jako malíř vedut pohledů na město architektury, ale zde se představil jako opravdový mistr perspektivy. To je například vidět na průhledech mezi korinskými sloupy, které navozují dojem veliké hloubky. Na stěnách potom vidíme znovu výklenky, tak jak to bylo v Sala Tereně, nyní s vyobrazením 4 živlů. Nalezneme tu živly vodu, zemi, oheň a vzduch. Sál zdobí velice krásný lustr, pochází až z období empíru. Takovou zajímavostí hlavního sálu je tento předmět. Jedná se o ptáčky, vycpané ptáčky, kolibříky a různé drobné ptactvo, které je chráněno skleněným poklopem. Zajímavé jsou také kamna. Byla dostavěna dodatečně také při restaurování v roce 2019. Jsou rokoková a jsou nejstarší zachovaná na zámku. Jídelna byla upravena ve stylu neogotiky konce 19. století.
Na dřevěném obkladu, jehož součástí je příborník a různé skryté vestavěné skříně, vidíme plamenkové kružby evokující právě pozdní gotiku. My se nyní posuneme v čase. Já jsem vás zatím provedla zámkem v období baroka. Nezmínila jsem to, že předtím zde stávala pozdně středověká tvrz kaplířů ze Sulevic a ráda bych vás i seznámila s naším stavitelem zámku, který upravil zámek do dnešní rokokové podoby, byl to Jan František Kulhánek z Klaudenštejna. Nacházíme se v pánském neboli kuřáckém a herním pokoji. Mladá rodina Geralda de Tendra zde soustředila své nejcennější moderní obrazy. Pokoj sloužil také jako pracovna Geralda. Ten byl v roce 1911 jmenován švýcarským honorárním konzulem pro Čechy, Moravu a Slezsko. Po vzniku republiky byl v roce 1921 dokonce jmenován generálním konzulem. Nacházíme se v pokoji paní Hany de Tendr, paní domu. Je to takzvaný rohový pokoj. Paní Hana zde byla obklopena obrazy a fotografiemi svých blízkých. Nyní se nacházíme v zámecké kapli, která je zasvěcena navštívení Panny Marie u svaté Alžběty, tak jak můžeme vidět na oltářním obraze. V momentě, kdy se obě ženy setkaly podle Evangelia svatého Lukáše, došlo skrze Ducha svatého znázorněného holubicí nad našimi hlavami k osvícení ještě nenarozeného Jana Křtitele v lůně svaté Alžběty. Antonio Vivaldi, čtveroročních dob. Hraje Alma, komorní ansámbl s Martinou Bačovou.
Projekt vznikl za podpory Ministerstva kultury, obce Horní Jiřetín a společnosti Saltec Přepěťové systémy.